Čaute zase, dneska si dáme moju neobuješ reakci a to je můj kanál lidi. A dáme si moje reakcia na Next Boat Chasing 10, co jsem já hrál, takže lidi, dáme si hlasnic a jdeme si to pustit. Já jsem teda vydal svůj dalšího herního videa. Keď jste nepozerali moje video, tu Next Boat Chasing 9, tak se pozrite hore v kartě. To jsem řekl Next Boat Chasing 9. Ten Ocko vyrušil. A toto je v roku 2023. To bylo v roku 2023. Nekecám, to bylo 2023, nebo asi možná. Nevím, asi bylo to 2023. A dneska už je nový rok a už je 2024. Ale že bude ticho, mamka, doufám. To letadla nevadí. Kulíny, ten zvuk tomu coinu, keď já jdem. Fakt, to není někde. A já se to omlouvám, posunu tu kameru. Babi jsem viděl, ne? Cez toto ovládání, co tady má. A tam ho vidím. Už jsem ho viděl, sleduj. Kdy ho nevidím? Já ho nevidím. Z toho mě bolá oči. Vypačte ho, z toho mě bolá oči. Kolik to má? Možná to má... Propačte, musel si dát to like na toto moje staré video v roku 2023. Víš to, kolko, to ještě má moc tam. Já jsem musel coiny dát. To ani není. Musel jsem to lidi natáčet v skupení, lebo oni tam tam leželi, takže já jsem nemohl tam natáčet. Dobré. A byl tam aj Matec, takže jsem se tady. Ježiš, já jsem se tam škrab. Já jsem to nemohl ukázat, Ježíš Kriste. A já se musím tady škrábat, propačte, ale nevadí. Dá se mi tady vyrušuje, ale nevadí. Prepačte, že se ani vrát musel. To šušnu, takže nebojte se. Já budu dole. Ano, to už za chvíli skončí. V sobotu, nedělu budu lidi natáčet. V sobotu, nedělu. Ještě. Nějaké reakce ještě. To možná i... A na další v sobotu, nedělu budu ještě aj videa už konečně. Normálně hry už konečně. Vyhrajeme to. Už mě to šel. Už jde, tak to říkám já. Lidi, ještě vám řeknu něco. Lidi, já v pátek budu mít zkrátené vyučovanie a my budeme mít akože toto stanoviště, hry tam budeme mít ve škole. Aha, tam šel vták, já jsem se bál, jaj. Nevadí. Tam už je omlouvám vtáček. Aha, dobré. Pojď. Ježíš. Propačte, že jsem zase nadával. Ježíš, a tady jsem to dal lidi. Máme to. Lidi, toto už je všecko. Mějte se hezky a dovidenia. Tak kde mám? Prepačte.
Dovidenia.